píči. Šišenku nedělal. Maria, ty vole. Za co ho zlobíte? Parchanti, ty šišenku. Čuráci, ty vole, jdi do prdele. To jsem. Hele, ještě tady mám ten, mám tady kabel. Matík, mám tady kabel. Ten kabel už je u mě, prosím. Ještě u tebe, ale ještě jedna halogenka, jedna na pautě. Ten halogen je taky u mě. No, vy se, já zase nás vezmu k sobě. Pekeru.